Rozdílové smlouvy jsou komplexní nástroje a v důsledku použití finanční páky jsou spojeny s vysokým rizikem rychlého vzniku finanční ztráty. U 76 účtů retailových investorů došlo při obchodování s rozdílovými smlouvami u tohoto poskytovatele ke vzniku ztráty. Měli byste zvážit, zda rozumíte tomu, jak rozdílové smlouvy fungují a zda si můžete dovolit vysoké riziko ztráty svých finančních prostředků. Investování je rizikové. Investujte zodpovědně. Pro více informací o rizicích spojených s investováním navštivte naše webové stránky. Odkaz najdete v popisku videa. Tak, hezké ráno, dámy a pánové, dnes je pondělí 21. října a od mikrofonu vás společnost XTV zdraví Jaroslav Brichta. Tak, máme za sebou další týden, který teda opět byl na trzích vlastně docela pozitivní. V Americe i v Evropě nám ty indexy rostly, když to nebyl nějak plná divočina, každopádně SRPčko ze těch posledních pět sancí nějakých 0,8 Dow Jones téměř procento v plusu, Nasdaq taky 0,8% a v Evropě tam jsme ve většině případů šli o více než procento nahoru. Amerika teda dál navyšuje ty svá all time high. Takže tady v podstatě pokračuje ten pozitivní vývoj s tím, že když se podíváme na jednotlivé sektory, tak situace v tom týdnu minulém vypadala následovně na SNP. -čku. Uh, nejvíce nám rostly, možná trošku ku podivu, uh, sektor uh, real estate, přestože pokračoval spíš jako růst výnosů. Uh, naopak nejvíce pod takem, i když jako, no, to asi nebyl tak velký tlak, uh, technologie ztrácely zhruba procento v tom minulém týdnu. Jinak se to tak nějak všechno vešlo do těch uh, plus-minus 3%, takže. Uh, no plus 3%, minus 1%, takže tady v podstatě docela klidný uh, pohodový vývoj. Jinak teda, um, já jsem včera četl si vás, uh, že při Goldmaní mají nějaký nový výhled pro akcie a kvůli vysokým valuacím v něm plíčekají, že během nadcházících deseti let bude průměrný roční výnos na akcích jenom 3% ročně. A teda po očištění o inflaci dokonce jenom 1%. No, že jestli je to pravda, a samozřejmě jako nikdo neví, jestli to pravda, tak ty bondy na současných výnosech podle toho jejich výhledu by měly překonávat akcie v nadcházejících deseti letech. Samozřejmě uvidíme, jo? každý nechci z prstu být sociální volné procento a podle něj se rozhoduje. Jo? Um, ale jenom tak, jako jaký je sentiment momentálně největší investiční bance ve Spojených státech. No, uh, takže každopádně tady ta radost na trzích pokračuje, když ty objemy nebyly úplně jako závratné. Uh, velké téma v tom minulém týdnu samozřejmě uh, byly chipy, hlavně to srovnání ASML versus TSM. Uh, jo, pokračují pokračující skvělá čísla, taky od investičních bank, co přichází uh, a jim podobným. K tomu jsme tam měli solidní makro uh, plus klesající sazby, věc Evropská centrální banka a i zasedání. Uh, tady jsou evidentně happy, uh, navzdory, jak už říkám, jak jsem říkal, opětovnému růstu výnosů, uh, ty bondy, ale rostou jako část ještě právě díky tomu, že vlastně všechno na těch trzích je tak jako v pohodě. Uh, a i ta ekonomika je docela v pohodě. Takže desetiletý výnos zůstává na 4%, uh, v případě toho dvoletého výnosu tam jsme v Americe uh, pod 4 procenty nějakých 30 a když se podíváme třeba ještě na VIX a implikovanou volatilitu, tak ten momentálně nějakých 18 trošku a nějaký zase zvýšených úrovních, ale v podstatě je to pořád úplně jako velmi, velmi nízká úroveň. Takže tady v podstatě všechno tak nějak v pořádku. V pátek potom jsme tam měli ještě pár z Číny, které vlastně byly docela dobré to pomáhalo docela těm, těm luxury akcím v Evropě LVMH plus 2%, Kering plus 3%, Burberry, Prada a další plus 4 až 5%. V Číně teda té, si ty indexy po těch divokých pár týdnech docela sklidňují a drží si, řekněme, nějaké ty dvě třetiny z toho růstu, který nabrali potom oznámení těch stimulačních opatření. Teďka v Číně banky začaly snižovat sazby pro vlastně úvěry, což se tak nějak očekávalo. Takže ten stimul začíná postupně protékat do té reálné ekonomiky. Uvidíme, s čím budou dál přicházet, jestli budou s čím dál přicházet, jak ta čínská ekonomika tam bude. To bude potenciálně důležité samozřejmě, ale řekněme ty ve třetiny si ty akcie zatím teda drží, takže docela, docela v pohodě. No a pokud jde o nějaký vývoj, ještě jsem páteční na indexech, tak když se podíváme na S&P, tak samozřejmě Netflix teda nám docela pěkně vyrostl po těch výsledcích. Netflix, prosím vás, na novém all time high 763 dolarů, s tím, že marketka puší nějakých 330 miliard dolarů, takže opravdu jako solidní růst za těch posledních pár let, potom ta propadu v roce 2022, kdy se dostala až po ty 200, teďka je 760. Takže Netflix po výsledcích pěkně rostl, měli jsme tam potom Lambetson Holding ještě, to bylo docela zajímavé. Tohle za to největší výrobce hranolek a dalších různých mražených produktů v USA. Dodavatel pro McDonald's, Brands a další. A Bloomberg přišel se zprávou, že je aktivně momentálně aktivisté teda tlačí k tomu, aby se nechali koupit nějakou velkou potravinářskou firmou nebo nějakým jiným hráčem. Zájemci prý jsou, ale tohle je samozřejmě taková jako hezká cesta pro aktivisty, jak pro sebe odemknout rychle nějakou valiu a potom zhrnout pryč. Takže Lam teď teda mají problémy kvůli růstu cen a tlaku na marže. Jejich akcie letos se propadly o třetinu, a někteří tam prostě cítí možnost, takže takže uh, ta akcie právě díky těm zprávám rostla v pátek o 10%, pak to máme ještě intuitive surgical, tím jsme reportovali výsledky, taky 10% plusu a pak už ještě Dexcom, ale to už jenom 4% a, a tak dále. No a pak nejvíce ztrátové akcie v S&P uh, Bunch Global, neznám, CVS Health, Signal, to jsou ty pojišťovny, uh, zdravotní a lékárny, tam hold ty problémy přetrvávají v podstatě napříč celým sektorem. Sivěsko zveřejnili teda předběžný guidance na Q3, podle kterého má být EPS -ko docela výrazně pod tím, co od čtvrtletí očekával konsenzus. Budou tam mít prý jaké charge týkající se Medicare ve výši na 1,1 miliardy dolarů plus další to je asi miliardový jednorázový náklad spojený s uzavíráním některých prodejen a tohle teď říkám, velké téma prakticky všech lékáren a pojišťoven, které se teď procházejí hodně nepříjemným obdobím, takže ta signa se s něma svezla. Navíc si vězku ještě navíc teda pátek oznámili, že vymění CEO, která končí po necelých čtyřech letech a ještě tam pak dělají nějaké změny v bordu, Což asi nebyl ten důvod toho propadu, naopak to by spíš možná tak, akci mohlo si pomoci, ale tam ten propad byl hlavně o tom o tom, hlavní, o, o tom přeběžném guidance. Takže ti se propadali, pak tam máme ještě Schlumberger Group, uh, Archer Daniel Midland a některé další společnosti. Když se podíváme do Evropy, tak uh, ASML v pátek 4,7% v plusu. Uh, z těch uh, velkých akcí, možných firm, které tak tam byla třeba Nokia, ta nám vyskočila o nějakých 8 ,3 procenta. Uh, ti reportovali tuším výsledky, jinak to docela zajímavý ten švédsko-finský souboj mezi Nokia a Ericssonem. Uh, Ericsson teďka vyfoukl Nokia uh, pár zajímavých uh, dealů, hlavně teda v té Americe s AT&T. Uh, Nokia teda ty výsledky, oni nebyly úplně nic moc, ale myslím, že byly trošku jako lepší, než trochu očekával. Ale tam se tež by myslím propadají, oni mají docela problémy v Indii protože tam ten rollout 5G sítě probíhá nějak pomalej, než se původně jako slibovalo. Ale ta akcie dokázala v, v, růst během teda té páteční sánce. Byla nejvíce růstová v Evropě, pak tam byla ještě Daimler Truck Holding, Iveco Group, ano, a pak nejvíce ztrátové společnosti uh, Getting, Warehouse Depot, Elisa Oj a další. Takže Tohle ještě, teda, uh, tohle ještě teda, Evropa. Jinak z nějakých dalších věcí, uh, co mě ještě tak jako zaujalo přes týden, tak uh, určitě se hodně řešil teďka přes víkend ten Bloomberg, ne Bloomberg, já jsem blbej, uh, Boeing, pardon, um, ten se prý konečně dohodl s odboráři na ukončení stávky, Ti přijali nabídku zvýšení mest o 35% během 4 let, což je zlepšení proti té minulé nabídce, která teda měla být jako od Boeingu poslední a která zaměstnancům garantovala růst mest o 25%. Zatím to je jako předběžný díl, hlasovat se o tom má ve středu tuším, ale asi to nějak jako přijmou. Ta stávka teda pokud skončí, tak trvala zhruba pět týdnů, během kterých byla zastavena produkce ve Většině fabrik Boeingu uh, už kvůli tomu varovali před obří ztrátou, která má být pro v Q3 kolem 6 miliard dolarů. Jo. To je naprosto jako šílené číslo. Vemte si, že když se jim. Když jim to ještě všechno šlapalo, třeba v roce 2018, jo, tak Boeing vydělal za celý rok 9 miliard dolarů. A teď teda oznámili za jedno čtvrtletí státu 6 miliard. Um, zároveň oznámili, že propustí asi 17 000 zaměstnanců. Což je 10 veškeré pracovní síly. A ještě se dohodli na prodej akcí ve výši až 25 miliard a taky prodávají nějaké své aktiva, nějaké podíly v nějakých prostě věcech, které nejsou úplně core. Takže tady teda dochází k velkým vlnám na Boeingu a v Boeingu hlavně. No, uvidíme, jak se bude dařit ten biznis jako celý stabilizovat, ale tam je potřeba to dát určitě velice rychle dokupy, každopádně se dohodli, na to už jako to je ta epizoda a uvidíme, jestli to začne trošičku trošičku zvedat, samozřejmě Aerolinky jsou s těma velmi nespokojení, jo? ty zakázky jsou zpomalovány je tam velký problém, takže tady bude potřeba hodně jako velký damage control um, Takže tohle bylo docela zajímavé a pak ještě jedna taková hezká grafika, kterou jsem nalazil na Twitteru, tady tahle věc Uh, uh, takový jako hezký, hezká ukázka smrti uh, Apple Vision Pro. Měte si, že tohle je počet aplikací, které jsou vyvíjeny uh, pro ten Apple Vision Pro uh, ekosystém měsíčně. Uh, v lednu, v únoru to bylo zhruba nějaký 250 až 300 za měsíc, teďka to je z nějakých 10. Jo. V září. Takže opravdu uh, tohle úplně jako nevychází a jsem zvědavý, no, co s tím Apple udělá, jestli to pojede dál, uh, nebo to jako zruší, nebo co, co bude, ale uh, pamatujte si, jak se to řešilo před uh, pár měsíci, a uh, jaký kolem toho bylo halo, teď vlastně se na to nespomene vůbec nikdo, jako ten produkt je úplně zase mrtvý. S tím, že třeba, když se srovnáte s Questem, tak o Questu se pořád tak nějak jako mluví, jo, se něco děje. Uh, já tak, jako taky pozoruju, že tam vychází pořád nějaký hry a vlastně něco nového se tam objevuje. Ale tady, tako, tady to je opět ticho po pěšině, takže tohle je docela zajímavé, no, tak uvidíme, co se tam bude dít. No jinak, když se podíváme dnes ráno na futures, tak situace vypadá uh, následovně, uh, v Americe tak nějak stagnujeme, v Evropě v podstatě taky, tak to vypadá, že ten začátek týdne by měl být docela v klidu. A pokud je o FX, uh, tak uh, tom minulém týdnu docela teda dokázal spevňovat dolar na páru s eurem. E, v, I díky tomu snižování se v eurozóně, takže aktuálně nějaký 1,860. 60. E, na páru s Librou se dolar relativně držel, taky trochu spevňoval, ne tak moc jako na euru. E, jen stabilní v tom minulém týdnu. E, Kanaďan se taky plus minus drží po tom výrazném oslabení z těch e, začást, toho začátku e, října, a pokud jde o ty další věci, Australan se taky drží, Novozelandian plus minus taky, eurokoruna, koruna, nějaký 23, 20, euro kačka, 25 a 20. Zlato teda o tém high a navyšuje, navyšuje pozvolna. I dnes ráno, 2730 už jsme, Doladu za unci. Stříbro, wow, stříbro nám nějak vyletělo, tady vidím, ještě pátek tady tohle, no jo, ještě v pátek to vyskočilo na nějakých 34. Takže asi trošku možná reakce na to, jak to zlato se trhlo. A držíme se teda na těch 34 dolarech i dnes ráno. Ropa 69 dolarů za barel a tohle jsou indexy s tím, že i Bitcoin nám trošku vyrostl. Už se to tak jako zase blíží k těm uh, 70, tisíc, jsou nějakých 69 000 uh, dolarů za kus. A Ethereum teda Uh, se taky zvedá nějaký 1720 2720 dolarů za kus. Tak uh, to je asi všechno. Ještě teda vlastně, pojďme se podívat na, na makrokalendář. V tohletom týdnu tam uh, máme nějaké věci. V uh, pondělí spíše chučí, úterý, nějaký ličmonský FED index, středa uh, zasedání Bank of Canada. Tam má dokonce katno o půl procenta, se dívám ve středu, tak to byl asi taky ten důvod toho výrazného výprodeje kanadského dolaru. A ve čtvrtek tam jsou tam PMI z Evropy, respektive z, z, z eurozóny, z Británie a, a z Ameriky. A v pátek jsou tam ještě a, a durable goods z Ameriky a z Kanady. Takže nějaký makro tam je, samozřejmě začíná nám se rozjíždět už trošku výrazněji výsledková sezóna, když se podíváme na ten korporátní kalendář, který mám tady, <kly> tak tam máme zase pár velkých men. dneska třeba je tam SAP, zítra je tam Verizon GM 3M, Enphase Energy, Baker Hughes, ve je tam Boeing, AT&T, Coca-Cola, Tesla, LAM Research, IBM. V pátek American Airlines, UPS, Southwest Airlines, Nasdaq, Western Digital a ta je ve čtvrtek a v pátek potom teda New York Community Bank Corp ještě třeba. Takže Tesla tam bude, to bude určitě zajímavé, pak, opra, pak Telcos tam budou a pak další zajímavé věci, včetně tam Boeingu, takže takže jo, pořád tam ještě není ten, úplně ten největší tech, ten bude příští týden, ale už, už je tam docela ten kalendář nabitý, ještě třeba Texas Instrument, tady vidím, že to máme, nebo G Airspace, Lockheed Martin, ještě vlastně Philip Morris, no si to bude docela zajímavé. Takže samozřejmě korporátní kalendář bude důležitý a ta výsledková sezona bude mít dopad na vývoj na těch trzích. Tak, toť vše ode mě a pojďme se teda přesunout na vaši dotazy, které jste mi tady nechali v pátek pod videem. Tak, Ahoj, já už že to asi měsíc, co tady řešila firma Stellantis, kterou asi není třeba představovat. Firma od té doby ještě vyklesala. Vím, že jste tady řešil problém s CEO, který udělal pár konzervativních tahů. No, nevím, jestli bych to nazval konzervativní tahy, ale OK. Které firmě dříve pomohly, jo, takhle, no, no, OK, v krátkodobém horizontu, ale dlouhodobě je to spíše naopak. CEO by měl v roce skončit a ještě za něj není náhrada. Na firmě je velmi zajímavé diverzifikované portfolio značek, malé zastoupení prodejů v Číně, nízké price earnings, nadprůměrná marže, dividenda. Co si o tom myslíš? Díky za komentáře a přeji hezký den. Uh, jako ten názor je pořád stejný. Jo? Uh, vypadá to valuačně velmi atraktivně, ale prostě já nemám jako úplně nervy se do těch automobilek pouštět. Protože je to firma, která si prochází nějakým, ten evropský autoprůmysl si prochází nějakým jako negativním, sekulárním trendem a ten může ještě dobu pokračovat. Ta valuace může být klidně ještě velmi dlouhou dobu nízká. A já se trošku bojím prostě toho, protože jako je mi úplně jasné, že ty valuace jsou fakt jako velice nízké jo? a v žádném případě by něco takového nešortoval. Prostě, jo? Ale víte, ono, když se začíná jako něco kazit v tom průmyslu, tak se to může kazit ještě velmi dlouhou dobu, protože ty faktory, které ovlivňují ten vývoj prostě na těch autovolkách evropských, jsou jako, mám pocit, jako dlouhodobě budou negativní. Jo? A tam těch špatných překvapení může být spousta. Já prostě se obávám toho procesu uh, scale down u těch automobilek. Vlastně tam jsou velké úspory z rozsahu, pokud ta automobilka je velká a roste. A ten opačný trend, to je něco, čeho já se trošku jako obávám. A, a myslím si, že ten trh jako není úplně, že to neocenuje úplně špatně, i když samozřejmě, jako ano, je to strašně levné. Jo. Takže pro mě to není, jako docela rozumím lidem, kteří do toho jdou, já prostě mám radši jako hezčí příběhy a trošku se bojím, že si tohle úplně moc jako hezký příběh není, no, tak já jsem se na to už parka taky díval, přemýšlel jsem o tom, ale nikdy jsem prostě nenašel odvahu do toho jít, no, takže um, jo, ta valuace je fakt jako nízká, asi prostě 25 miliard IB, Jo, teďka teda ta čísla nebudou vůbec dobrá letos, ale řekněme, že ten příští rok nějaký 6 miliard cash flow, jo, 9 miliard net income, jo, 36 miliard market cap a no pro mě to není prostě no, ale souhlas s tím, že to vypadá strašně levně, jo, ale to prostě platí pro všechny automobilky. Ale to už jsme řešil řešili mnohokrát, ty automobilky, no, vlastně, um, No. No. Jo, nejde to prostě pro mě. Já, já do toho nepůjdu. <laughs> ale, ale jako dokážu si představit, že i kdyby ten, já si vlastně dokážu představit, že i kdyby ten sektor jako takový dal zpomaloval, i kdyby ten jejich market share klesal, tak jako pořád se to dá manažovat tak, aby to pro ty akcionáře vlastně bylo docela dobré, jo? vzhledem té super nízké evaluaci. Jo. Jenom je tam, prostě jsou tam problémy spojené s tím, že i ten scale down jako je problematický, protože se zavírají ty nějaké fabriky v Evropě. Jako jo? To je... Uvidíme to ten Volkswagen, se mě zvědaví, jak se se sem podaří to posavírat tam to v Německu, jak se rovnost s těma odborářema. Jo, Stellantis je samozřejmě ale myslím, že ve Francii, tam to ještě mnohem problém, a zase mají tu Ameriku, to je velká výhoda, jo. Když tam taky teďka ty problémy mají, těžko říct, jo. Jsem na to zvědavý, ale, ale, ale já do toho nepůjdu. Tak, A co tady máme dál? Tady ještě psal Petr, <laughs> pro zajímavost detail ke včerejšímu komentáři, kdy někdo zveřejnil svůj sít. Je to s kem? Zajímalo mě... Mně, jestli je někdo tak hloupý a naopak je to nějaký chytrák. Ta peněženka opravdu existuje, ale pro pohyb se zůstatkem tisíc dolarů je potřeba poslat ještě menší částku v Tron. A ta se obratem odčítá pryč. Je to tam pěkně vidět v historii transakcí, takže kohokoliv, kdo má vlastně sám nějak nekalé úmysly, protože by rád na první dobrou ožebračil nějakého chudáka, bude oloupeno 30 tronů. Takže vlastně by se chtělo říct, že pokud jež jste přišli o 30 tronů, dobře vám tak. <laughs> Tohle je skvělý koment, díky Petře. Já jsem tohle neznal, tady ten typ Já jsem taky podezřený trošku. Zajímavé. Zajímavé. Díky moc, že jste tam to, že na mrknul. Tak, dneska tady těch dotazů moc není, nějaké komentáře. OK, tak to je asi všechno z YouTube, ale mám tam ještě něco, zmažeme to dotazy. Takže tady mám ještě, ještě od Honzi, který vlastně dával ten koment k tomu STM, takže ahoj, podíval jsem se na příspěvky s ohledem na firmu, ohledem firmy do tabulky, takže bych to nějak hrubě zesumíroval. STM má super helpdesk, krásné programátorské prostředí, renomé na jejich MCU se učí na spoustě školách, ta renomé na jejich MCU se učí na spoustě, školách, školách, Arduino má snad všechno už udělané a tak by žáci mohli jen stahovat knihovny s již vytvořenými programy a nic by se tak neučili. Obecně programování MCU není nositelné nebo velmi složité, nebo velmi obtížně mezi platformami výrobců. A je to také teda hodně o zvyku a jak psala Richard, tak když člověk věnuje hodně úsilí a naučí se jedny čipy, většinou u nich zůstane, což u spolehlivosti čipů STM platí dvojnásob. Další plus, přeskočili, no přeskočil si, že mají otevírat novou továrnu na výrobu sic substrátu. A to jim, co to je silikonový, nebo nevím, co to je, to jim zaručí, že celý proces budou mít od A do Z ve, ve svoji režii. Pak je tam teda mínus, že 28% vlastní státy, 14 Itálie a 14 Francie, to může mít negativní vliv na neekonomické rozhodování firmy. Další minus je dlouhodobý problém v Evropě, neschopnost udržet technologické odborníky, kteří utíkají do Ameriky. Další plus nebo minus, CEO si jeví, že chce nadále konkurovat v Číně, mikročipy, senzory, ale i silovou část pro pohon EVs. Tohle by mohlo eventuálně uškodit v případě odvety Číny za cla na jejich EVs. Přidávám ještě link na hádku designera aplikací z IoT zařízení, který si, o, nebo který si STM oproti konkurenci nemůže vynachválit a marketáka, který prodává celou sadu napasovanou do, pro potřebu zákazníka v automobilovém průmyslu. Obsahuje to i nějaké behind the scenes information a to je nějaký odkaz, odkaz na Reddit. STM is the, one of the best když dáte, tak to na Redditu. Honzo, díky, já se na to taky podívám ještě. Já si vzpomínám, že jo, jak teďka jste to pěkně zesumíroval, že právě že to bylo docela jako vyvalované, že to bylo jako jedna z takových těch lepších evropských firm a ta valuace tam vypadá fakt zajímavě, takže možná, možná to stojí za nějakou jako revizi. Um, takže díky ještě, že se nám takhle pěkně schrnul. Super, i za ten předchozí příspěvek samozřejmě. Tak, tady píše Frank Underwood. Představte si. A... Ahoj, já rád bych představil finskou společnost Harvia, která je známá výrobou saunových technologií a vybavení, včetně saunových kamen, generátorů páry, saunových interiérů a příslušenství. Společnost byla založena v roce 1950 a postupně se vyvinula v jednoho z největších globálních hráčů v oblasti saun a wellness. Heh, to je zajímavý, Jenom taková vsuvka vlastně, jako když máte finskou společnost, která vyrábí sauny, tak to je vlastně, takoby chcete jako zákazník, že jo, takže zajímavá, zajímavá firma, díky, jdeme dál teda. Společnost jsem si vybral hlavně z toho důvodu, že saunování miluju, já taky. Chodím pravidelně po celý rok, dvakrát, třikrát týdně, podzim, zima dokonce čtyřikrát až pětkrát týdně, manželka už na saunu trochu žádlí. Rád chodím i na tzv. saunové ceremoniály. V roce 2019 jsem si nechal vyrobit domácí saunu, respektive saunový domeček na zahradě s malou odpočívárnou, samozřejmě s technologií od Harvia. Zatím vše funguje na 100%. I při cestách do Česka, po Česku a do zahraničí si cíleně vybírám hotely a ubytování vždy se saunou. No to, se, to jste úplně jak já, prosím vás, já to taky úplně miluju. <laughs> Navštěvují saunové světy, jako parky, musím s potěšením konstatovat, že více než dvě třetiny navštívených zařízení mají technologii od Harvia. No to je skvělé, od teďka se budu taky dívat, jako už jo. osobně mám v Harvii zainvestováno, poprvé jsem nakupoval na úrovni 22 euro v dubnu 2023 a postupně dokupoval na úrovni 30 euro, naposledy na úrovni 38 euro v 2024, takže od té doby pěkné zhodnocení, aktuálně kolem 46 euro za akci, Bohužel je multiple dost vysoký přes 30 a to může být pro spoustu investorů odrazující. Srovnání s konkurencí je složité, protože Harvia je jediná veřejně obchodovatelná společnost z tohoto segmentu a není jednoduché dostat se k výkazům konkurenčních společností. Na druhou stranu je Harvia zisková a růstový potenciál je solidní. Největší poptávka byla v době pandemie COVID-19, kdy firma dosáhla nejvyšších zisků. Poté se tržby i zisk propadly, ale pořád se zisk drží na pěkné úrovni 22% v roce 2023. Akcie se v posledním roce výrazně zhodnotila s ročním úlustem přes 90%. Nice. Dividendový výnos je na úrovni 2,54, což je relativně konzervativní výnos, ale odpovídá stabilní dividendové politice Harvia, která se zaměřuje na pravidelné zvyšování dividend. Konkurenční výhody společnosti Harvia. Za prvé, vedoucí postavení na trhu saunových technologií. Harvia je globálním lídrem v oblasti saun a wellness vybavení. Značka Harvia má silné jméno spojené s kvalitou, tradicí, inovacemi. Díky dlouhé historii a zkušenostem má firma silnou důvěru u spotřebitelů a partnerů po celém světě. Širo... za druhé, široké produktové portfolio. Společnost nabízí širokou škálu produktů od elektrických a dřevěných svonových kamen přes generátory páry, svonové interiéry až po příslušenství, jako jsou osvětlení voné esence či řídící jednotky. Za třetí rostoucí poptávka po wellness a zdravém životním stylu, jasně. Za čtvrté globální expanze a akvizice. Harvia v posledních letech rostla také díky akvizicím, například v roce 2020 koupila německou firmu EOS, která se specializuje na profesionální wellness technologie a tím si posílá posedla svou pozici v komerčním segmentu wellness. Za páté efektivní výroba a inovace, její produktové inovace, jako jsou moderní saunová kamna, s pokročilou regulací teploty a vlhkosti nebo technologie šetrné životním prostředí. Ji dávají konkurenční výhodu proti méně inovativním hráčům. Rizika, <hým> na chvíli trošku Závislost na vývoji ekonomiky, jasně, závislost na specifickém trhu, když Harvia působí na globálním trhu, její tradiční trhy, jako jsou Finsko a severské země, představují významnou část tržeb. OK. Rostoucí konkurence, trh wellness produkty, včetně sound, se stává atraktivnějším, což při toho je nové konkurenty, společnosti z Číny a dalších zemí mohou nabízet hodnější alternativy. Vývoj cen surovin, výroba sound a kamen vyžaduje kovové součásti, dřevo a tak dále, jasně. Regulace a environmentální otázky, závislost na sezónnosti. Závěr. Společnost Harvia má silnou konkurenční pozici na globálním trhu saunových technologií díky svému vedoucímu postavení, širokém produktovému portfoliu a rostoucí poptávce po wellness produktech. Ačkoliv je savnování velmi populární ve Pinsku a dalších severských zemích, v mnoha částech světa, jako Severní Amerika, Jižní Evropa a Asie, je penetrace saun do domác na domácím trhu stále relativně nízká. Jak roste povědomí o zdravotních přínosech saunování, existuje velký potenciál pro růst na těchto méně tradičních trzích. Ještě taková zajímavost: ve Finsku se dle odhadů nachází 3 miliony saun, při počtu obyvatel 5,5 milionů. To znamená, že téměř každá domácnost má přístup k sauně. V roce 2024 očekává společnost zvýšení trže přibližně o 14 a plánuje udržet provoz, provozní ziskovou marži přes 20 v červenci 2024 Harvia oznámila dokončení akvizice americké společnosti Thermasol, což je přední výrobce prémiových špičkových parných sprch, a parných lázní v USA. Díky tomu Harvia posilí pozici v tomto segmentu, kde nebyla dosud tak silně zastoupena a rovněž posilí celkově svou pozici na americkém trhu, kde poptávka po volné z produktech roste. Harvia se také více než v minulosti snaží prosadit a expandovat do luxusního a profesionálního wellness segmentu, který je odolnější proti různým výkyvům a přináší vyšší ziskovost. Saunování je pro mě součást životního stylu, na každou návštěvu se těším, krásně si to odpoč krásně si to odpočinu, načerpám energii, uvolním se. Nezanedbatelný je i zdravotní přínos, uvolnění svalového napětí, zlepšení cirkulace krve, posílení imunitního systému a detoxikace těla díky pocení. Některé studie ukazují, že může snižovat riziko kardiovaskulární onemocnění a podporuje duševní pohodu a zlepšuje spánek. A já k tomu ještě dodám, že zatím mi to přináší radost v podobě zhodnocení peněz. Po případném uh, prodeji to stejně investuju do vylepšení mého soukromého saunového světa. Omlouvám se nakonec, uh, je z toho celkem dlouhý příspěvek, ale slibuju, že, to nebude často. A úplně na závěr, velký respekt tomu, co pro nás každé ráno dělá se pro děti moc. Uh, no, Romane, tohle je úžasný příspěvek, strašně se mi to líbilo, uh, i protože já jsem tak jako velký fanda, a já taky chodím tady dvakrát, třikrát, prostě vždycky po fitku, Já mám vlastně fitko a tam je, tam je, i sauna, takže si vlastně po fitku vždycky sauna, to je pojem miluju prostě. Ale nikdy jsem si vůbec nevšiml, ani mě to vlastně jako nenapadlo, dívat se na to, jako kdo ty sauny vyrábí. A jsem strašně překvapený, že vlastně, nebo překvapený asi nejsem, ale vlastně jsem překvapený z toho, že to nevím, že vlastně je tady taková jedna Pinská firma, která v tom segmentu tak dominuje. A vlastně mě to vůbec nepřekvapuje že je to finská firma samozřejmě. A dneska se určitě půjdu podívat, kde to tam jako vidíte, že to je od nich, tam je nějaká značka někde na těch kamnech nebo kde to, kde to tam je, zase já se to, já to dneska musím vlastně proskoumám. jako jo. Super, super a e, normálně jste mě jako tady tím úplně. A škoda, že jste nám o tom nenapsal dřív, protože to by, to by, to byš to 100 na můj určitý znetka. A vy nám tady jako o tom píšete, až to vyroste, tak to, to ne je teda jo, to bacha, to, to příště se musíte polepšit, jo. <laughs> Ale to je teda jako e, zajímavé. E, prosím vás, jako samozřejmě, když si někdo staví, nebo kdybych já si pořizoval saunu, tak určitě bych preferoval prostě nějakou finskou firmu před nějakým čínským jako dodavatelem. To je prostě úplně jasné, jako jo. Takže tady to finská, že to je finská jako firma, to si myslím, že má obrovské obrovskou váhu uh, jako v rozhodování o tom, od koho si tu saunu koupíte. To je něco, jak když, já nevím, jo, Švýcarsko je známo hodinkama prostě a fin finančnictvím, jo, tak prostě finové jako uh, to je jejich doména. Uh, takže tady ta konkurenční výhoda je už jen v tom jménu, jo, vlastně švédové mají tu bezpečnost, že jo, mají tu Volvo, tam mají to siračky, tam mají ty švédské vlajičky prostě a tak dále. Uh, tak myslím, že už to, že to je z Finska, tak jako samozřejmě může být velká, velká věc pro ně jako z hlediska konkurence. A um, jinak je to teda zdá se jako relativně malý biznis, uh, na tržbách jenom nějakých 173 milionů, ale marže mají hezké. Uh, jo, profit marže nějaký 15%, nebude marže nějaký 26%. Jo, tohle je velice asi stabilní záležitost a je to asi o tom, že během toho covidu to zjevně hodně vyrostlo, jak jste tady psal, pak se to, ale ono se to vlastně drží pořád, jo. to je docela zajímavé, že že ty tržby plus minus jsou a pak se očekává nějaký další růst a já, tohle, tohle je třeba věc, u které by mě vůbec nepřekvapilo, kdyby tady ten růst prostě nějaký jako teens jo, pokračoval i další dobu. A jediné co, tak hold prostě ten multiple, jak jste psali, vyšší, no. tak jo, asi by se mi za to nechtěl platit teďka tato, ten multiple, ale vlastně, jako když to máte, na, kdybych to neměl nakopené tak, jak vy, tak bych jako se to vůbec nebál držet, jo? Um, ačkoliv zase, jako moc o nich nevím, nevím o nich skoro nic, takže bych samozřejmě musel ještě nastudovat víc, ale, ale, jako ta myšlenka v pinský výrobce sound, jednička na trhu, z mě se to vlastně strašně líbí, jako jo? Takže, uh, Sohlas s tím, že ten wellness to je trend, který vlastně jede a ještě pravděpodobně dlouho pojede. Um, takže vlastně v, tohle si hodím někam na watchlist jenom tak jako pro zajímavost a budu se dívat třeba někdy uh, se zase ta volace z, z, zlepší. Multiplot tady ten je jich teda nějakých 30, ale Ono to tady skákalo, v minulosti ten multiple byl výrazně nižší, teda to se pak jako během toho covidu se strašně asi vyšvihli. A jak dlouho se na tom trhu? Když tam dáme tu akci. A jsou fakt jako světová jednička, jo. No, tak to jsou na té burze relativně, ale jako... Vody tam jsou. To je všechno, to je max tohle. To jsou od roku 2018, tam nejsou moc dlouho. Tak akce je teda od to roku 2018 jako bylo skoro na desetinásobek násobek. To je slučný. No, pěkný, Mně se to moc líbilo, díky za příspěvek, neznal jsem. Um, sdílím vaše nadšení a je to vlastně super, vy jste jako fanda toho a napadlo vás dneska podívat se prostě v nějaké filmě. Tohle mě vůbec nenapadlo, jo. což uh, no, říkám, mě to překvapuje, že vlastně mě to někdy napadlo já se do ty sauny vyrábí. Já jsem tak mě, nějak měl za to, že to prostě vlastně vyrábí všichni, je strašně moc firm, což je asi pravda, že to prostě samozřejmě nebudou jediní, ale přece jenom jako si dokážu představit, že ti leti tí můžou mít takové jako trošku lepší jméno. Takže díky moc, tohle se mi, tohle se mi fakt líbilo, super. Tak, Pepa Podstata nám píše. Kdybyste nevěděli, kde je Pepa Podstata, tak Pepa je autor Pepovy tabulky. pod něm je pojmenována ta tabulka. Takže zdravím Pepo. Tak dobré ráno, Jardo a všichni ostatní. Rád bych reagoval na firmu Toast, která se tady ve středu představovala. Naše firma provozuje a vlastní několik restaurací, tak, a tak mám s podobnými systémy celkem velkou osobní zkušenost. Před cca dvěma lety jsme do firmy implementovali nový restaurační systém. Na začátek zmíním, že podobný software není nic složitého. Není nic složitého. Nepředstavují si komplexní nástroj, jako například SAP. Náš původní systém, který, jsem nahrazo, který jsme nahrazovali, nám dokonce na mínu napsal jeden ITAC, takže nic fakt složitého. Uh, uživatelsky musí být systém taky, co nejjednodušší, protože zaměstnanci v gastru nejsou úplně nejzdatnější. Konkurence mezi software firmami je dokonce, velká, je dokonce docela velká. Uh, to by vysvětlovalo nízké hrubé marže. Uh, u nás v Česku bude podle mě působit desítky podobných firm, například Storius, Storius, Storius nebo Vento. Uh, v představení bylo zmíněno, že pokud firma... Jednou systém implementuje, už je pro ní prakticky nemožné systém vyměnit. S tím nemůžu souhlasit. Změna systému je velice jednoduchá, levná a poměrně dost rychlá. V našem případě trvala celá změna řádové dny, maximálně jednotky dnů. V případě velké firmy se proces určitě protáhne delší dobu, ale myslím, že celá výměna systému bude trvat max měsíc. Nejkritičtější je správně proškolit zaměstnance, aby již od začátku ostrého provozu fungoval systém bez vztahu k hostovi na 100%. A teď, jak dané systémy fungují, z principu restauračního biznesu fungují všechny podobně systémy stejně. Systém má v jádru tři hlavní moduly, které jsou mezi sebou více či méně propojené. Tyto moduly jsou skladové. Skladové hospodářství, objednávkový modul a reporting. Ve skladovém hospodářství se nastavují sklady a kalkulace jednotlivých jídel a nápojů, tak aby člověk měl detailní přehled o ceně, na kterou vyrábí, za kterou vyrábí. nastavení tohoto modulu zabere nejvíc času, protože každá restaurace je jiná. Má jiné suroviny a samozřejmě recepturu, receptury a kalkulace. Objednávkový modul je část softwaru, který si také každá restaurace nastavuje individuálně. Je to v zásadě interface, který má číštík na tabletu kase nebo telefonu. Zde tam nastavit rozestavení a pojmenování stolů, prodávané položky a tak dále. A potom je reporting, ten je propojen s oběma předchozími moduly. Reporty jsou například DPH nebo seznamy a souhrny prodejů a tak dále. Závěr, Toast je za mě moc drahá. Mout má podle mě malý a konkurenci velkou. Jedna jediná investiční teze, která mě napadá, je dost uh, Dlouhodobá, kdy bude to růst s minimální marží a požídat konkurenci a následně bude dost velká na to, aby mohla zdražit. A kdo chce o Toast vědět víc, Business Breakdown je o nich jeden díl. To může být by docela zajímavé. Po. Díky za info. A škoda, já jsem ještě třeba doufal, že máte s tím jako přímo softwarem nějaké zkušenosti, že by bylo zajímavé to srovnat, ale nevím, jak moc se to v Česku, jestli to nějak jako jede. Ale i tak, díky, já vůbec tady tyhle věci neznám, takže super. Tak a jdeme dál, tady máme ještě od Stana něco. Dobrý den, dovolím si pouze jednu otázku, neustále se odkazujete na nějakou Pavlovu tabulku. Pepovu tabulku, ty jsme měli tady Pepů zrovna. Ale jelikož jsem pouze posluchač podcastu, vůbec netuším, kde jí najít. Poradíte, díky. A stane, prosím vás, tak já nevím, to vás nenapadlo podívat se na to video, když o tom mluvím, jo? To je zase to těžké, ne? Prosím vás, jo? Když o tom mluvím, tak si zapněte na YouTube to video a vidíte to tam, jo? Tak když si teďka zapnete to video, tak vám to ukazuju, jo? Je to tady hnedka první odkaz, prosím vás, to video na YouTube, tak nevím, jako, to je docela basic. <laughs> tak dobrý, a, a jdeme ještě poslední věc od Ondry, a to už ale je taky nějaký trošku další a víte co, Ondro, já si vás nechám na zítra. Jo, takže tohle, tohle Ondro máme zítra, od mě to všechno, děkuji za pozornost a za dotazy a budu se těšit zase zítra naslyšenou.